A už se díváte a to je dobře. Díváte se správně na pořad Život je fajn. Život váš bude fajn. Takhle, no život váš bude fajn. Můj život je protkán takovými okamžiky, kdy tu a tam se vám snaží někdo zkomplikovat život a ono se mu to podaří. Dneska se to podařilo produkci tohohle pořadu. Zkomplikovalo mi ten život takovou legrační záležitostí. Oni mi sem totiž do studia pořadu Život je fajn pozvali kuchaře, který není tak úplně Čech a já tak jako teďka nevím, jak si s ním budu povídat. Ahoj, Luku. Ahoj. Česky. Jo? Ano, může být. Zkusíme. Výborně, tak rázem se jedna komplikace. Ahoj, Luku. Ahoj. Mám ti říkat Luku nebo Luku česky nebo jak? Jak se jmenuješ, Luku. prosím tě? Luke. A s příjmením Skywalker nebo jak? No, Skywalker může být taky. No, já jsem Luke Gruncho a jsem tady z Anglie, ale bydlím tady v Praze asi 8 let a založil jsem food truck minulého roku. Food co? Food truck. Food truck. Pojízdný, občerstvený. Jo, truck? Jo, takhle. Ano, food truck, no. A Prague Jerk Station, uděláme karibské jídlo. A tady teď? Ano, může být, no. Počkej, ty jsi z Anglie, jsi říkal. A Já jsem z Anglie. Karibské jídlo, proč? Ano, proč? Protože jako u nás máme spoustu Karibčany, že jo? Já ti strašně děkuju, že mi rozumíš. To je strašně že můžu říct proč a nemusím říkat why. A pak dělat, že... Ale můžeš říct why, když tak. Ne. Proč? Proč? No, protože já mám rád karibské jídlo, máme jako spoustu Jamajčany a tak v Anglii. Jo, máš kamarády? Kamarády, no. Z Jamajky? No, to je jako půl Angličan, půl Jamajčan a tak dále, no. Já jsem ale půl jakože v bazénu, že jsou, jako ne. Půl, na půl Jamajčani, takže mají jako od maminky recepty. Jasně, určitě. A příští týden bude karneval v Londýně, takže dneska budu vařit jerk chicken. Dneska bude karneval tady! Ano. Jaký chicken? Jerk chicken. To není jerky, ale to je jerk a důležitý ingredience jsou scotch bonnet čili papričky, tymián tady vidíte. Myslíš? Scotch bonnet. Ne whisky, ale scotch bonnet, anebo habanero. A nový koření, jarní cibule a další věci a bude prostě mňanky. Jarní cibule, celý záhon si přinesl. Ano. Fajn. No Luku, to je paráda. Víš, že na to máš poměrně dost času. Budeme tady mít 3 hosty. Nejdřív si budu povídat s pánem od grilu, potom si budeme asi cestovat a tak dál. Ty se můžeš poslouchat, můžeš se vzdělávat v češtině i dál, aby si dál mluvil takhle krásně. A budu spát i? Já myslím, že budeš mít co dělat, aby si uspokojil moje chuťové buňky. Já tady hrozně rád mlsám v této televizi. No. Jo, takže všechno, co uděláš ti s ním, nevadí? Nevadí to. Uděláš toho dost? No, docela jo, no. Jako jerk chicken? Jerk chicken a ještě máme batáty a budeme dělat... To není řepa? To jsou brambory? Sladké brambory. A budeme dělat nějaké hranolky z toho. To bude k tomu kuřeti? Ano. No, máte se na co těšit. Život je fajn. Hurá za panem Vladimírem Bartošem. Budeme si chvilku povídat o grilech. Život je fajn. Dneska s Lukem v kuchyni. A ty jsi přestal pracovat, ty jsi jako se nachystal, teďka bude asi natáčení, takže teďka se musím chovat slušně. Ne, nechovej se slušně. Chovej se normálně. Okay. Neházej to na zem, jako to ne. Kam se chystáš s tím kuřetem? Co jdeš dělat? Tady, co děláme? No, co děláme? Posypáme... Jerk chicken. Jerk chicken, to je jerk chicken, no. A budeme posypat suchý marinádou na tom. Suchou marinádou? Suchou to neznám, já jsem vždycky myslel marináda, že to je taková jako, že olej a že se to do toho, jasně, jako, že to jako, že teče. No, nejdřív suché, pak uděláme tekutý marinádu. A na to máš mixér tady na tekutou marinádu. Ano. No dobře, tak suchá marináda. No. Prosím tě, jenom tak jako řekněme těm divákům, jak je to možné, že Angličan vaří? Jako je to, ne, já ti řeknu, ten náš jako stereotypní názor na Anglii je, že to neříkej tak. Co je na houby teda? No, se naučí pár českých slov, vidíte, jak je to hned nebezpečný. Ale že ne, říká se, že, jako, že v Anglii ta chuť je prostě jiná. Lépe řečeno, že je taková pro nás
Středoevropan jakože je mdlejší, jakože nemá tolik jako výrazného koření. A ty se tady chystáš do něčeho karibského. Je to normální v Anglii jako kořenit? Určitě. Máme jako spoustu národů našeho, jako třeba z Indii, nebo tak máme rádi. Ale klasická anglická kuchyně, tradiční, tak to je taková střídma, maso, brambory. Jo. A ne moc soli? Nebo já bych řekl, že to je dobré. Jo? Jo, to je dobře, ale... No tak neměl jsem štěstí, Třeba anglická snídaně. Třeba. To mi chutná teda moc. Slanina, vejce. Že ty fazolky v červené omáčce a ty žampiony k tomu. To super. Tak to je dobrý. English breakfast, to je super. To je dobře. Ale tohle je jako multikulti. Multikulti, já. Tak to ti Angličani asi umí nejlíp. Multikulti, protože tam u vás multikulti je to hodně. Trošku. Kamarádi napůl Jamajka, jak jsi říkal, tě naučili toto. Takže ty s tím kuřetem, co to děláš? Teď krajíme trošku, aby se potilo to kuře. Ano. Aby marináda dostala až kokosti. Ano. Tak trošku krajíme. Já prozradím jenom divákům, že jsem od tebe ochutnával, když jsme grilovali kdesi, tak jsem od tebe ochutnával maso, co si nakládal do marinády, která ale byla strašně pálivá. No. Chystáš něco podobného? No tohle bude stejný, no. Bude to palit. Tak mě uvidíte dneska i plakat, vážení diváci. Ano, nevadí. Já to zvládnu. Sůl, no. Sůl, nové kořeny. Nové koření mleté, ano. Přiměřeně. Ano, a trošku muškátový oříšek. Oříšek. Krásně umíš teda ty český slova. Super. Co to je, petržel, nebo co to je sušené? Ne, to sušený tymián. Tymián. No. To bude hodně vonět teda, no tak to je taky... Už čukni. Už teď? No, ten oříšek teda muškátový. A toto je co? Česnek? A tohle je česnek. Česnek granulovaný. No a pak trošku chili. A dvakrát chili, pomalu. Jak dvakrát? Jako 2 špetky? Ne, tohle bude první. A pak ještě přijde ta habanero, nebo co, jak jsi říkal? Scotch bonnet. Scotch bonnet. To je jiný druh prostě feferonky. No. Asi. A jenom jako nechat... V tom koření jako odpočinout. A pak uděláme tekutí. Tekutí marináda. Jo, a teď teda to kuře necháš normálně tak samo schnout. A proč jsi dělal tu cibuli? To bude do marinády? Do marinády, no. Přesně. A hlavně jako zelený část do marinádu. Jo. A pak nechám tohle do nějaký salsu. Mangovou salsu. Dneska? No. To všechno dneska budu já ochutnávat? Jo. No těším se, těšte se s náma. Život je fajn. Vladimír Bartoš a grilování. S Lukem v kuchyni jsem právě teďka na televizi mňam. To bude mňam. Už se chystáš dělat tu marinádu teda, jo? A co jsi si připravil? Teda ty zelené části jarní cibulky. Ano, zelený jsou tady. A ty budeš mixovat, nebo co budeš mixovat? Až ke konci toho. Jo, až ke konci, Ano. Nejdřív uděláme ty trošku... Jako světle zelené. Jako ne úplně ty zelené, ani ne bílé, ale... Zázvor, česnek, 2 stroužky jsi tam hodil, nebo 3. A zázvor prostě na plátky. Ano, a teď to. A jako nečistíš to vevnitř? Nebo ne, jenom jako na hrubou takhle, ale bacha, když pracuješ s tím, tak bacha, se neutírat. Ale ještě jiný. Jako neházet to pod stůl, rozumíme všichni samozřejmě, ano. Nic nedělat, prosím vás, když děláte s těma papričkama, nebo vám vyskočíte z kůže. Hodil jsi tam úplně teda komplet všechno, nebojíš se, že ti to nesní? Ne. Bude to dobrý, jo? Bude to dobrý. No, tak a pak trošku pomerančový džus. To děláš takhle fresh rukou, jo? Pozor na ruku, nepropíchl jsi z ruku někdy? Máš všechny prsty? Mám všechny prsty, no. Jsi to profík normálně. Ne, moc ne teda, ale... Tohle a pak nový kořeny. Celý? V kuse? Kuličky? Už jsme měli mletý tady. Ano, mletý jsme měli a tady se rozmixují teda. To je textura. Ještě osolíme. Pak olivový olej.
Já jsem pro, ano, dej. Glog of this stuff. Prosím, co jsi říkal? Glog, nevím, jak se řekne. Glog? Glog. Dobře. No, Tak ten chrst. No. Tymián. Tymián, čerstvý. Čerstvé z hradě. A ještě... Ty máš zahradu v Anglii? No, ale mám i ve Praze. Jo. No, pestujeme, no. S bylinkama? Bylinkama. Trošku med do toho. Může být i, anebo hnedý cukr. Trošku med. Ještě trošku ocet. Tak jak tě napadne, jako no. Přiměřeně. Jako přiměřeně, no, tak 2 lžičky třeba. Ještě trošku limetko. Ne, ale je to recept nějaký, anebo se tak díváš, co tady máme a tak ještě trochu, a mátu tam nedal. Podívej, máta. Ne, ale máta bude na salsu. Jenom jestli tak nedáváš to, co tady máme ještě. Ne, a máme ještě, nevím, jestli to... No ukáž tohleto, jaký to je vynález, aby to teklo. Tak se to celý asi odšroubuje, máš pravdu. Jo, no, vidíš, ještě, tam je ještě jeden nevíčko. A co tam liješ? To je sojovou mačku. A dost si tam dal. Jenom trochu, ale trošku ještě. Víš co, ten jerk chicken je černý, úplně černý na konci, jo. Černý pepři do toho. A pak začínáme. To s tím nemaže. No je to hezký, co vám budu povídat, krásně mixuje Luke. A on to připraví a pak to... Ještě tam dáváš zelenou. Zelenou. A to později tam dáváš proč? Protože podle mě to je lepší, když tam je na konci, aby to nemá ještě ten... Jo, aha, že ta vůně nevyprchá, když se mixuje od začátku. A tu marinádu potom namažeš na to maso. Ano. A v tom to bude ležet nějakou dobu. Ležet radši přes noc, nebo 24 hodin. Tak zítra se podívejte na zbytek. Ne, dneska to uděláme tak rychle, jako že to nainstalujeme do toho. A... Pozor, baka. Mám jedno z ledničky. Jo, moment, tady uděláme takovou jako rychlou časovou takový střih, jakože Luke vám ukazuje, jakou marinádu včera dělal a vytáhneš tu včerejší namarinovanou kuřecí nohu. Výborně. Luke, prosím vás, čaruje. A já jdu za panem Bartošem, ten bude taky čarovat u grilu. Mňam, Luku. Krásnou věc si udělal, mango si krásně nakrájel, marinádou si potřel. Ano, kuře. A tady to bylo takový to kouzlo, to je ta včerejší marináda, viď? Nebudeme to prozrazovat, že to není ta, kterou si před chvilkou namixoval. To je přes noc, prostě to kuře si takhle nechte namarinovaný. A co s tím potom budeš dělat? To takhle šoupneš do trouby? Ano, do trouby, ale radši do grilu. To je lepší na grill, jako venku na grill. Pan Bartoš už tady není, ale teď tady jsme grill měli. Proč to neřekl dřív? Mohli jsme to do toho grillu dát. Já vím, ale on neměl bombu, on neměl plyn. Že jo. No, musíme to neměl dát. Plyn, ale tohle je radši na grill. Na grill, ale na dřevo nebo na uli. Já vím. On má dobrý grilly, ale... ale na dřevo to je prostě... No, na dřevo to je lepší, ale dneska uděláme v troubě. Uděláme v troubě? Jo. Dobře. A na co to mango si tady král? Mango. Tak budeme udělat nějaký mango salsu s matou, jarní cibule, ještě trošku chili. No on to tam bude prostě rvát pořád, tu pálivou papriku. A s tím bude batátové hranolky. A to je prosím tě všechno Jamaica recept? No, nebo jako, jsi to vymyslel? Jako Jamaica Luke recept? No, Jamaica Luke trošku, ale ten jerk chicken, to je národní jídlo z Jamaiky. Tohle je prostě klasik. A jak jsi říkal v prvním vstupu, musí to být úplně do černa. Jasně, no. Ať je to Jamaica, tak úplně jako na černo. No, jako černý kuře, protože tam je kouř na grilu, že jo? Jo. A nebo trošku karamelizovaný. Takový složitý slova, ty umíš česky, ty jsi dobrý. To je hrozný. Jsi dobrý. Tak
No tak fajn, tak dělej dál, Tak stav se potom, jo. Já udělám jako takhle. Udělám ten salsu a k tomu bude papričku, co jsem už... Máta, jak říkal, no. No, to je prostě bomba. Ale já se bojím, že nebudeš Spokojený? Ne, to bude to pálit, že jo? No, a cože nebudu? Nevydržíš. No uvidíme, jestli vydržíme, no uvidíme. Když tak si tě už nikdy nepozvu, rozumíš? Život je fajn. A teď Chambi Tour, rychle do světa. My jsme tady, prosím vás, v pořadu Život je fajn. Povídáme si s Lukem. Co povídáme si? Povídá on úplně krásně česky. A já jsem si teďka povídal před chvilkou s Luckou Čambálovou o cestování. Ty moc necestuješ, viď? Cestuju, no. No tak jako Anglie, co to je? No, občas do Asie. Vážně? Možná do Kuby. No ty jsi fakt takový jako cestovatel, no? Trošku, no. Hezky. No a tam ses naučil všechny tyhle ty dobroty taky, jo? Jasně. Ty batáty to jako málo kdo u nás umí zařadit do jídelníčku. Víš, jako, že se to asi moc často nedělá, nebo jo? Jsou dobrý na kari taky, no. Na kari. Ale dneska uděláme hranolky z toho. Jo, to znamená, že jenom osmažíš v oleji? Ne, uděláme v troubě, ale ještě trošku nasypáme koření, no. Jo. Co to je ten muškátový oříšek? Trochu. To se tam hodí do hranolku? No z batátu, jo. Ještě k tomu nový koření. Nové koření? Prostě jerk, že jo, jerk hranolky, jerk chicken, jerk everything. Everything jerk, we love jerk. Prosím vás, jako, víte, co je jerk? Já to teda zatím ještě nevím, ale já si najdu slovník a zkusím to přeložit, než ten pořad skončí. Ano. Je to jerk dneska, kuchyň. A tady si nakrájel mango, jarní cibulku, světlou část i trošku zelené, paprika, tymián a hlavně tady tu červenou mrchu pálivou. Jo, ale jenom trošičku. Malinko, aby lumír se tady nerozplakal. Máta? Máta potom. Potom, ta tam ještě není, jo? Trošku. Tam je jenom tymián, dobře. A trochu octa. Bílého octa a oleje. A samozřejmě sůl. Samozřejmě sůl a pepř. Pepř, no. Dobře, to se promíchá a čeká se, až je všechno ostatní hotovo. Ano. Dobře. Olivovým olejem si polil teďka batáty, jemně okořeněné voňavým. A teď ještě ten tymián do toho, nebo co to? Tymián. Pepř. No. A do trouby. K tomu jerk kuřeti. Ano. No tak super, tak teď budeme vlastně jenom čekat. Ty už máš hotovo. Skoro hotovo. No to je strašné. A přemýšlím ještě, nedělám nějaký grilovaný ananas. A tak to si o tom popřemýšlej, teda to jako intenzivně. Ale prosím tě, ať nepálí jako minule. Známe tě. Jo? Díky, Luku. Díky. Budeme se podívat na Chambi Tour, jak to frčí. No a my si tady s Šikulou Lukem budeme chviličku odpočívat v kuchyni. My nebudeme dělat nic. My máme všechno hotovo, ne? Ty jsi říkal, že o anasu uvažuješ, tak o něm uvažuj i nadále. To je fajn. V troubě se nám... To je škoda, že to nemůžete cítit, protože to je nádherná vůně, už se to maso má. A to tam necháme až černá úplně. Ano, ale... A nebo karamelizovaný. No dobře, ať to skaramelizuje. Ne teda úplně zúhelnatí, ne na úhel úplně ne. A jsou tam batáty, hranolky. A možná můžu vysvětlit, co to je jerk, ne? No jo, no tak dobře, tak já to nebudu teda hledat ve slovnících, pomoz mi. Ne, ano. Abych to nezvládl, to hledání. Ale Vysvětli. pro některých to je jako nějaký nadávka, co? No to nemůže být nadávka, ne, když to máme v troubě. Tak ne, co to je to jerk jako ne, ale oficiálně? to je vtipný pro někoho, že jo, jerk. No pro někoho jo. Jo. Nebudeme dělat vtipy. Dobře. Řekni, co to fakt je jerk. Co to je? To je ten směs s kořeným, co jsme dělali. Jo, ten marinádu, ten suchý směs, tymián, jarní cibule. Aha. A to všechno, že jsme na to nasypali. Ano. A to je dobrý na rybu. Tak to se jmenuje jerk, protože to má jako sypanou marinádu, jo? No, nevím, proč ty Jamajčany říkají jerk. Ale možná to je ten pohyb. Jasně, který při tom nakládání s tím dělají, jo? Ano.
Tak jo. Zajímavá země Jamajka. Já se taky zeptám Čamby, jestli náhodou Jamajka, jestli už tam byla a tak. Byla tam? No. Byla? Já nevím, jestli tam byla. Já nevím. Čamby byla tam? Nebyla jsem. Nebyla tam v Jamajce. Tak ty jsi tam byl. Ne, já taky ne. Já tam byl v Brixtonu a tam je spoustu. To je jako Jamajku v Anglii, že jo? Nerozumím. Ne, tak v Londýně. No tak Jamajka, jo takhle, a že jsi nebyl na Jamajce, ale Jamajka byla za tebou. No jasně. Jamajka jasně. přišla ano, za tebou domů. Přesně tak, no. No tak už to chápu. No co s tím tady s tou směsí? No, tak jako čalamádou? Jenom rozmiktujeme, tam je ještě mátu, česnek. Tak pomaličku to tady ano, hezky ale dělá. ručně to je lepší. Samozřejmě, máš umytý ruce? Máš průkaz zdravotní? V kapse. V kapse, samozřejmě, vždycky samozřejmě, připraven. no. To je prosím vás Luke. A toto je Čamby. Tohle bude grilovaný ananas, karamelizovaný ananas s medem, trošku s kořicem. No, z kořice a med tam poznávám a... S limetkou. No a zase tam dal tu červenou potvoru. Zázvor ještě. No a trošku chili, no a aby bude to bylo ten... málo pálivý. Prostě to musí být pořádně pálivý, jako pro pořádný chlapy. Pikantně. Pikantně, yes. Pro pikantně. Jasně, ale máme plnou troubu, jak to budeš grilovat? To je otázka. Ne. Na tom? Na pánvi? Ale na grill panev, jestli máme. Grill pánev, jo, jestli máme. Hele, hledej. Já jdu oslavovat narozeniny a ty hledej grill pánev, já se za chvilku za tebou vrátím a uvidím, jestli jsi na něco přišel. Půjdeme se rychle podívat za paní Ladislavou Antálkovou a budeme si povídat o narozeninách. A jsem zase v kuchyni u Luka. Ten nám tady čaruje s limetkama, něco nám tady tu a tam pokropí, ananas, který už je v marinádě. Ty jsi takový jako profik normálně. Vaříš doma? Ne, rodině? Teďko moc ne. Máš ženu? Ne, mám něco jako ženu, ale ne s papírama. Prosím tě, bez papíru, jo? Bez papíru, ano. Máš něco jako ženu a je to bez papíru, takže, ano. Ale rodokmen jako nějaký jako má, jo? Něco jako ženu, teď si to nedovedu představit, jak to může vypadat, to stvoření. Ne, ale to je na dlouhodobě jako přítelkyně, ale bez papíru. Ale to máme čas, jako bez papíru. Rozumím, jasně. Takže je to trvalý vztah a žádným čili papričkováním ji neodradíš, jo? Jako... Ne, ale pestujeme papričky doma. Jo. Tak ona... Ty jsi blázen takový do té papriky. No. Ale nejsem jako Karolina Rýpa do pusy a něco takovýhle, ale... No ne, já jenom jestli tě máme zvát příště, jako jestli to všechno bude jako paprička, jestli to bude... Nebude. Ne. A vaříš doma hodně? Málo kdy teďkom, protože mám ten food truck, že jo, tak jako vařím... Jako, na cestách? No, na cestách, no. Ale já většinou jsem vařil jako od, já nevím, 15. doteď. No a všude, když cestujem třeba jako normálně jako pozírám. Díváš se? Díváš se na kuchyň. Jako když třeba, já nevím, nějaký paní vaří něco na ulici. Jo. Tak se učíš jako... Ano. No, tak fajn. A to je fajn. Pracuji si tady dál. Jaký mělo výročí Vinium Velký Pavlovice? Ještě no. Ty jsi neposlouchal. Výročí, jaké mělo narozeniny Vinium ve Velkých Pavlovicích? Nevíš? Nevím, poslouchej pořádně. Jo, já si jdu povídat s paní Antálkovou o Viniu ve Velkých Pavlovicích. Angličan Luke, paní Antálková z Vinium. Máš rád víno? Matka? Mám rád. Co? Jsem byl na Moravě včera. No a my jsme tady na Moravě dneska. No. S tím vínem. Jaké víno bylo včera na Moravě? No super, no. My jsme byli na hody na... Na hodech, ježíš, no tak to muselo žít. Prostě griluj. My si budeme povídat o víně bez tebe. No, jasně, ale já teď servírujeme. Servíruj. Kuřecí maso máme a máme ho dost teda pikantní, jak jsem tak odhadoval. Tak co k tomu budeme otvírat?
Já bych klidně k tomu Ideálně. kuřecímu masu, pokud je tak pikantní, tak bych tomu dala červené víno, možná krásný merlot. Merlot je takové plné ovocité víno, plné třešní, peckovin, takže to bych, myslím si, že by se k tomu hodilo. Krásný merlot. No tak to nemůžeme přijít jenom a podle viněty asi odhadnout, že to je krásné víno. Takže to asi ročníkem se řídit. Je to samozřejmě dáno ročníkem a musí to víno být dobře udělané, dobře zpracované, ale myslím si, Takže že to je zase výrobcem dané. je to asi? samozřejmě dané tou technologií a myslím si, že potom každý má rád nějaké, určitě někomu víno jedno chutná, druhému nechutná, takže je to opravdu o tom, co si člověk oblíbí, jaké to víno má rád. Teď k tomu máme hranolky, to nám pořád tomu merlotu jako sedí, jo? Můžeme. Klidně bych tam ten merlot nechala a kdo nemá rád červená vína, takže tam bych klidně šla do nějakého tramínu, ten je takový trošku, může mít ostřejší, taková tu dochuť, tu pikantnější, takže ta by se k tomu určitě hodila a tramín je aromatické víno, takže i k tomuto jídlu bych ho viděla jako vhodné. Výbor. Grilluješ? Ne, grillujem. Grilluj, pojď, dělej, pořád nám finišuje. Už Já to vím, bude. udělám nejlíp. Za chvilku budou titulky, rozumíš, tak ať je to a v klidu plynule dál. Jerk chicken, batátové hranolky, mangovou salsu. Výborně, pomeranček, tomu děkujeme, necháme si chutnat tomu A ještě představme si k tomu ten grilovaný krásný anás. tramín. A teď ten krásný tramín v krásné skleničce, to bychom mohli taky příště probrat. No nemáme tramín, fantazii máš, fantazii. A když se postupuje, jako když těch lahví bychom si chtěli, nebo těch typů vín ochutnat víc, jak se postupuje? Jako říká se o Wow! A většinou... Wow! Stop it! Většinou samozřejmě ta degustace probíhá tak, že dáváme spíš na začátek suchá vína, suchá bílá, suchá růžová, trošku sladší růžová a bílá vína a nakonec vína červená. Dnešní moderní trend degustace je ty vína Slyšíš, jak krásně, jak jste začala tím znělým hlasem, jak najednou tady je zvuk, tak ano. Teď jsem viděl úplně, jak máte ten sklípek plný těch ano, klientů, kteří na vás zjistí. A vy jste krásně spustila na hlas. A čekají nedočkavě na ten další vzorek. Jo. Takže se začne vlastně jemnějšíma chutěma. Začne se bílým suchým vínem většinou, ano. Aby jsme opravdu nezaplnili ty chuťové pohárky tím zbytkovým cukrem, potom by se nám to víno, které je suché, které by následovalo, zdálo takové možná kyselější. I když asi za zmínku stojí to, že Francouzi nikdy třeba neřeknou, že víno je kyselé. Řeknou, že má výraznou kyselinku, což je taková elegantní záležitost a krásně zní, takže není víno kyselé, není víno nedobré, prostě jenom je o tom, jak si to víno prochutnáme. A k čemu se kombinuje? A k čemu se samozřejmě to a dá víno... se kombinovat nejenom k jídlu, ale k různým, jako třeba K dezertům, pokud máte nějaký těžší dezert čokoládový, dáme si k tomu krásnou rulandu modrou. Pokud máme nějakou jemnou zmrzlinu nebo ovoce k tomu grilovanému ananasu, bych viděla krásnou rulandu bílou. Najburg, možná taková trošku opomínaná odrůda. Najburské rulanda šedá, taková zase moderní odrůda. Rulanda je dneska velmi oblíbená, takže i tu rulandu šedou krásně polosuchou s nějakýma 5 gramama zbytkového cukru, tak to bych tam viděla. Tak co? No. Tak který víno by si zdal? To je nabídka, ne? To budeme muset ochutnat. Tramín třeba, nebo... On je na ty ostřejší chutě. Já myslím, že on je s tím chili tak trošku Zweigtreiber. Dobře. To je taková typický moravská odrůda, že? Zweigl je samozřejmě typická moravská odrůda. Čaroděj. Čím to tam podpaluješ? Limetkou? S limetkou, ale i s medem. To je smed. Dobře. A to je dezert teda jako potom jerk chicken. Jasně. No, výborně. Ale strašně moc děkuju. To víno jsme si teda zatím představovali a myslím, že jsme udělali dobrou inspiraci pro naše diváky. To je nejdůležitější asi. Kteří z vás dneska vyhráli tam ty nádherné lahve od Vinium Velké Pavlovice, to vám moc gratuluju a závidím. Dívejte se dál na televizi Mňam a uvidíte takové dobroty jako dneska. Děkuju moc za návštěvu. Děkuju vám oběma. Děkuju. Dáme se do jídla? Do jídla, no. Život je fajn.